číslo 7 Denisa Piškulová, Delpín Břeclav a dráha číslo 8 Izabela Zekuciová, Slávia Plzeň. Na 50 metrech ve vedení dráha číslo 4 Michála Svoborová, časem 31.60. Na druhém místě Tereza Muselová a na třetím místě Klára Zmrzlá. Vidíme krásný boj mezi dráhou číslo 4 a 5, je to velmi vyrovnané. Posledních zhruba 20 metrů. V mírném vedení dráha číslo 4. A dráha číslo 4, Míša Svoborová také vítězí, časem 1.08.07, na druhém místě Tereza Muselová, 1.09.20 a na třetím místě Klára Zmrzlá, časem 1.10.15. Gratulujeme. A nás čeká další disciplína 100 metrů motýlek, žáci roční narození 2002 v Rostlavě.